A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jana Krausová. Jana Krausová není schoda jmén. Všechno nejlepší a hezký svátky ti přeju. To je krásný, děkuji. Moje, pozor, mu to tady teče, počkej, já to dám do tohohle. Tak to necháme to. Tak. Krásný. Ale my jsme doma nikdy kytky neměli, že jo? Neměli? Neměli. Můžeme si tykat. Můžeme, no tak. Já myslím, že jo, protože myslím, že jsme se docela poznali. Ano. Takže si tykat můžeme. Tak my se tady podíváme nejdřív taky trošku na ukázku z tvý umělecký minulosti. Máme tady pestrý kousek, tohle třeba. To je hodně dávno. To je, když jsi takzvaně hrála vodoměrku v tom seriálu. No tam jsem toho moc nenamluvila, to je pravda. No my tady máme dokonce živou ukázku, kde je vidět, že ta role nebyla tak mluvná. To se tady dobře projeví. To je s Pavlem Novým, že jo? Jo. A tady upozorňuji na velmi kvalitní moment, kdy zkusí kvalitu přehradní řeky, přehradní vody na ruce. Podívejte, hele. Čuchne a vidí. Takhle udělá. Co se jim stalo? Už tam se potom neště se dostalo do vody nějaký svinstvo. A co ten vedlejší rybník, ten má stejný přítok? Ne, ale je stejně už pozdě. Tak je zkusíme přendat. Pořád nemluvíš. Ani nebudu teda. Budeš. Snad by se dalo ještě něco zachránit, ne? Ale počkali jsme si. No, tady v tomhle období ty jsi se stala herečkou velmi frekventovanou v seriálech a já vyráběl keramiku, že jo? Tak taky jsme museli spolu vymýšlet biznis, že jo? Pozor, ale vzpomeň si, my jsme udělali sošky, my byli na hladomoru, tak jsme udělali takový plastiky a já říkám, jak to pojmenujeme? A ona mě řekla, Jana, no ta plastika jedna, plastika dvě, plastika tři, plastika čtyři. Já jsem řekla jaro, léto, podzim. Ne, to jsem řekl já. Jo, aha, dobře. Já jsem řekl jaro, léto, podzim, zima, a ty jsi řekla, ty jsi se snad zbláznil, já říkám, to musí mít názvy, aby to pro lidi byl příběh. No, svoji první výstavu jsme měli v tom Strašecím, ty jsi dělal obchodního zástupce mýho. No a teďka říkal Honza, musíme to nějak vymyslet prostě, jak to prodat, jo. Takže na dno té sošky napsal cenu a pak dělal takový... Ne na dno, to bylo na černo a já no, to dal na papíre. To no to bylo zakázaný, tak, byl komunismus a já to dal z druhé strany, na papírek jsem napsal tu cenu, že když si to někdo otočil, tak tam bylo napsáno 500. No a pak dělal, že tedy je, nepatří ke mně, ale je to náhodný prostě divák. Návštěvník. Návštěvník a teď vzal vždycky tu sošku a podíval se na tu cenu. No, abych jim ukázal, co mají dělat. Co mají dělat. To obraceli no, pak jsme se tam seznámili s panem Halířem, je to tak? Ano. No, a ten nás vytrhl teda z velký brindy, protože byl leta náš sponzor. Ale on nás neví, já jsem si ho našel pracně. Já jsem tě s ním seznámila. No na té výstavě. No ale to bylo všechno. On to řekl to moje jméno si... Kelnery. No já vy. A on mě jenom podal ruku a řekl, moje jméno si dobře zapamatujete. Vy nemáte ani korunu, já se jmenuji Halíř. No vidíš. A já ho hledal 3 měsíce, jsem volal, plukovník Halíř pracuje u vás, až jsem ho našel. No, a pak teda si řekl, že se musíme vlastně scházet, že jo, pravidelně. On řekl, že by chtěl přijít do ateliéru. Ano. Takže ty si mě nakázal, že já musím udělat nějaký pohoštění. No, což pro tebe bylo velmi těžký. Uděláme večírek. No, prosím vás, my měli ateliér u půdy, tak bylo to podkrovní. Tohle bylo doma, tohle bylo v kuchyni. Tohle bylo doma, ale já mluvím o ateliéru, který jsme měli u půdy. No. A k nám chodili návštěvy, který zásadně nic nedostali. A když jsme seděli třeba druhou hodinu... Já jsem tam dělala svíčkovou Romanovi s Kamenem a to... Ale to bylo jednou, ty bereš jednotlivou událost jako standard. To se stalo po nějakých těch... A tam seděli ty lidi a když seděli třeba 2 hodiny, tak začali říkat, já mám strašně sucho v puse. A Jana říká, no to je tím, že jsme pod tou půdou. Já tam nazbírala všechny alergie ve svých
A říkala, tady je hrozně sucho. Já jsem říkal, no tak kdyby byla voda, tak by se to zlepšilo, ale ono to bylo v 5. patře, bez výtahu. A my sami sebe jsme hlídali, když už jsme si donesli pití. Tak když jeden pil, tak druhý dělal, co to zunkáš všechno? Protože to znamenalo tahat znovu tašky do 5. patra. Takže návštěvy ty nedostávali vůbec nic. Ty tam byly na sucho, ale samozřejmě pan plukovník musel dostat pohoštění. No ale moment, já to ještě dopovím. Teď ti naleju tady. Bylo, no, to bych ráda. Ale no, už začíná být zdomácnělá taková. Ne, ale když tedy přišli plukovníkovi, tak ta paní řekla, tak co budeme papat a co budeme k tomu pít, takže a byla oblečená večerně, my jsme s tím vůbec nepočítali a ona říká, a po večeři budeme tančit. No. Jo. A Honza úplně prostě se musel ty no oči. No ne, já, ty, jak mi řekla slovo večeře, tak ty jsi na mě udělala, jako že jsi s tím nepočítala. Ne, no tak večer bylo připravený pohoštění, ona říká, co budeme pít. Po. No a když si dvakrát prostě, když jsme tady dali, nabídli víno, tak se paní plukovníková prostě trošku připrdla ano, a vyzvala tě k tanči. No a já si tančil. A Honzu vzala, takhle ho podsekla. Honza prostě s tou hlavičkou letěl, no, a prostě jak kroužili pokojem. Takže ty jsi byl schopný všeho, rozumíš? Můj zákazník, můj pán. No, to je pravda. Ale já živil rodinu, a hele. Pak já jsem týden předtím připravovala ty výrobky, které jsme teda očekávali, že si prostě plukovníkovi odnesou a koupí od nás ano. A že nás zachrání. Protože jinak teda to bylo tvrdý živobytí, že jo, to ano. Naše keramika, no. A teď ten plukovník říkal, tak co máte, Jeníčku, máte tu mísu prostě pro mě. Já jsem dělala takovou mísu na ovoce, která byla taková celá děrovatá, jako krajková. Ovšem, když jsme ji vyndávali z pece, tak pec prostě nám trošku rozbouchla to zboží a na tu mísu mi upadla kulička. Taková z jiného výrobku a najednou ta mísa byla znehodnocená. Já jsem ji prostě vyráběla. A začala brečet hystericky. No jistě, no, protože jsem věděla, že on na to čeká. Že no on měl přijít v 10 a v 9 hodin jsme vytáhli tenhle zmetek a ta brečela. No, teďka já jsem řekl, nepanikař. Ano, a vzal zlatěnku, nazlatil takovou tu zlatěnku na kamna, nazlatil tu kuličku, řekl, vidíš? Ne, ale počkal se, přišel pan plukovník. Říkal, máte to, já mu to dám, řekl, ten je nádherný. A teď uviděl vevnitř tu zlatou kuličku, co se tam přepekla, řekla. A říká, a co je tohle, Jeníčku? Já říkám, pro vaše štěstí. Pane. Ne, kulička, kulička štěstí. Kulička štěstí. Kulička štěstí. Jemu vytryskly slzy. A teďka ještě Honza, jako než teda přišli halířovi, tak se chystal na ten svůj velký teda biznis. A vytahoval z koše v tom ateliéru zmetky, které teda byly ode mě vyhozený, protože byly různě naprasklý. Jeden ovál vypadal jak záchodový prkínko, byl takový hnědej, divný. A Honza ho prostě vyndal z koše a říkám, to tam prosím tě, nech, to je úplně zničený. Říkal, ne. Říkal, to zkusím. A teď ho dal takhle, jak jsou tady ty závěsy, tak my jsme měli takový závěsy sametový na oknech a Honza ho takhle strčil za ten závěs na zeď, hřebíček, tam to byl oválnej takový obrázek, úplně zmrskanej teda. Honza ho dal za ten závěs. No a teďka, když ty halířovi byli v takovým dobrým rozpoložení, tak ten pan halíř říkal, prosím tě, Jeníčku, ale co to tamhle je za tou záclonou? Nemohl by si mě říct, co to je? A Honza říkal, to ne, pane halíř, to jde do Bruselu, to jde ven, to máme prostě na veletrhy. Do Benátek jsem říkal. Do Benátek, no to vůbec není možný, to nemůžete vůbec, to vám nebudeme říkal, ani, to je náš miláček, víte, no, pane halíř, říkal, to vám to je neprodejný. To je neprodejný. A on říkal, no Janičku, prosím tě, my to chceme vidět, ukažte nám to. A ty ta paní... Já to pak poodkrýval. A teď ty si poodkrýval, říkal, no to je na. Nádherný. Takže prostě ovšem vedle toho byl přilepený krajc chleba ze sádlem. Ano. Který jsem tam exemplárně nechala přischlej několik let, ano. Protože ten si po mně hodil. Ano. A byl tam jenom proto, že si tak uhnula rychle. A to pana halíře velmi zaskočilo. Že on se přilepil na tu zeď a on když říkal, co je to? Já jsem říkal, to máme rozdělaný teprve tadyhle. No a co jinak? Jinak se máš dobře, ne? Docela. Proč by ses neměla, že jo? Velmi dobře. Ono jako přece jenom si měla štěstí na chlapy, no. No. No tak vzhledem k tomu, že jsi říkal, že jsi můj životní guru, tak určitě, no. No. Tak podívej, ten zásadní, jaksi dominantní vliv a to, když jsem tě vytáhl z toho davu, dá se říct, to jsem splnil, no.
To je pravda, no, tak je to. Tak si vzpomeň, jako ty jsi říkala, že kupuješ tvrz historickou, nebo co? Já jsem říkal, že naštěstí tomu rozumím, že to opravuju, historický budovy. A pak jsi se mnou přece byl na faře, to bylo taky krásný, ne? A ne, myslíš Vojna? Ano. No, jsem ale sehnal já, ne? Jak to? Kdo jí sehnal? No já jsem tam jezdila za tvoji bigodní tetičku, ale neblázni. Ale já jsem s tebou domluvil, že to vyřídím. No ale bigodní tetička mě donutila, aby chodila na katechismus. A já hned začal kmitat. Teď já musela kvůli tomu chodit na katechismus, ale ty neblázni. Jsi chodila na to, aby jsi s ně mohla vzít na katechismus, protože já byl katolík a ty jsi byla bez vyznání. A já vyřizoval ve Vatikánu, abys dostala dispens. A já to sehnal. Jsi se dostala až na hrad. Já šel na arcibiskupství a říkali, Jendo, tady to máte. Já jsem si tě bral jako bezvěrečnou. Musela jsem se učit desatero. Ale ty potom jsi si dělala ty svoje zkoušky, jak jsi byla za mnou pozadu, tak jsi to doháněla, ale no. Já jsem to vyřídila až ve Vatikánu. Musela jsem přislíbit, že necháme pokřtít oba chlapečky. To nevím, co jsi tam naslíboval, já tam nebyl. Ty jsi u toho nebyl? Ne. U křtu? No u křtu jsem byl, ale ne u toho školení, že? No to buď rád. No. Ale to jsi si dobrovolně vybrala. A teď ten farář za tebou tam na venkově pořád dolejzal, ten málem vystoupil z církve. Myslíš toho Františka, jo? Toníka. Toníka. No, my tam přijeli a důstojný pán, ona Tondo, pojď sem. A já, ne, cože? Toník byl hrozně hodnej. No to vím, že byl pro tebe hodnej. Byl odstrčený kapitulním vikářem, byl po něm, komunisti po něm pěkně šli, takže on pak zemřel tamhle v Senohrabech v tom Ale to vím, utulku, jak Toník zemřel, ale když jsme tam byli, a ten, tak Toníka si byl, možná zajímala o něco víc, než celý zasloužil. Katechismus. On se zasloužil o to, že vůbec tam na tom Chvojně jsme, ten kapitulní vikář, kapitulní vikář. Ne, zasloužil. O to se zasloužil ten strašný kapitulní vikář a Toník se jenom třás. Ale Toník byl zakoukanej do tebe a byl na čáře odejít, jako možná z církve, ale viděl, že jsem tam ještě já, tak si to rozmyslel. No, já jsem to musela teda tím pádem nějak vyvažovat potom s tímhletím Toníkem a že jsem se s ním kamarádila, to bylo důležitý, protože ale nás chránil. Ale lidem, jak jsi se smála, když mě vraceli z hranic, až jsi se počůrala málem smíchy. No ne, no my jsme vyjeli jako po revoluci jsme se rozhodli, nebo byli jsme pozvaní za nejstarším bratrem. Ne po revoluci, to bylo v komunismu, prosím tě. Tak promiň. V tomto je když to drama. No počkej, ne, že no, mě, ne, počkej, ne, mě pustili po letech za sourozencema. Ne, ano, když se to uvolnilo, ty hranice a... No, oni se neuvolnili, to bylo slučování rodin. V rámci Helsinské konference a mě dovolili po letech, že můžu jet. A jel jsem s tebou navštívit svý sourozence. A já říkám, máme všechno. Honza je praktický, držel rodinou kasu, banku, všecko, pasy, všechny tyhle kasu, věci. Kasu, banku, no tak to byla jedna prostě, on byl přes ty praktický věci, jo, ano. Honza? Ano. Takže já jsem spolehala na všechno, že teda to je všechno zařízený. Ano. Jo. Takže když jsme tedy jeli vlakem s babičkou, která měla ještě notabene tajně... Ale tohle jsme nejeli s babičkou, ale jsme jeli sami dva bez babičky. Tohle jsme jeli provážela sami... ty hodinky v botách. Ne, to bylo jindy. Ne, tohle jsme jeli sami dva. Ne, poprvé dobře. Jsme jeli na západ takhle vlakem. Takhle vlakem, předtím dobře. Předtím jsme jeli no, autem. A jeli jsme... Jeli a jsme... já jsem si v Praze na nádraží vzpomněl, že nemám potvrzení o tom, že jsem vrátil modrou... Já říkám modrou knížku. Ne, ty jsi neříkala, já jsem říkal... Ježíš ty, já jsem se tě ptala, ne, jestli ty jsi nevěděla, že to je povinnost. Já jsem ti řekl, Ježíš, já nemám to potvrzení, že jsem vrátil modrou knížku a ty jsi řekla, no co teda budeme dělat? A já jsem říkal, no zkusíme to prošťouchnout. Prošťouchnout, to jo, no. To neboj, to bude v pořádku. Takže jsme přijeli na hranice, přišel. A už se rozesmává jako veselé. Začíná zábava. Počkat, přišel celník a on říkal, neboj se, to je v pořádku. To celník, to byl fízel komunistický. A Honza prostě seděl a já říkám, tak dobrý, a on říkal, neboj, machr, frajer. A teď přišel ten celník a říkal, prosím nás, ukažte mi doklady. Pasy, to já měl. Přesoucí se rukou, no. Odevzal ty doklady, celník se na to podíval, říkal, no, ano, dobrý, výborně a ještě spolehal, potvrzení o vrácení, já jsem spolehal, že se na to třeba nezeptá, no. Ještě potvrzení o odevzdání modré knížky. Na to už Jana udělala takový... Ne, nic, ne.
Ne, já držela jako... basu, ne, já jsem se tvářila nápadně. Začínám žunda, Silvestr ve vlaku. Ne, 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 a Honza prostě, ne. A Honza prostě, jako říkal, jistě, samozřejmě, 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 a začal tam, měl takový kufřík a teď začal jak pes takhle hrabat těma papírama a takhle se mu klepaly kalhoty prostě, jak byl celý rozvibrovaný a hledala hraboši. A on řekl, že odejde a že za chvíli přijde, jestli až to najdu. No. Takže no. Odešel Honza, bavala, ale ta ne... tekly slzy smíchy. Ta se válela úplně po kupe, jakože dlouho jí nic tak nepobavilo, jako můj předsmrtnej stav. Ale ne, ale to bylo proto, protože ty jsi totálně machroval. Ty ale já nemachroval, já jsem jako... říkal, zkusíme to prošťouchnout. A předtím jsem dělal krucifix, kde no. To je. No předtím, no pak si tam říkal, tak jako co, no tak no. Dobrý. Pak se vrátil on a já furt tam dělal. No, a když se vrátil po třetí a já už byl jak to, ta se válela tam po kupe úplně mokrá smíchy, tak jsem mu řekl, že to asi nemám a vyndali nás vlaku a zpátky. No ne, my jsme jeli zpátky, on zamusel ale... vrátit modrou knížku, pak jsme no, jeli na podruhé. Ale ona měla nádhernou cestu do Prahy, my se vraceli na Štěpána do Prahy, vrácenej z hranic kvůli takovýhle kokotině. Ale to je vždycky, ale poslouchej, jak jsme jezdili na chalupu do Chvaliny pod Krkonoší, že jo. Honza, prostě jsme měli po mým pradědečkovi prostě dům s mojí maminkou, která teda u toho byla. Honza přišel a začal říkat... dával do pořádku, ne, no. A Honza říkal, tady tohle to by potřebovalo opravit, tohle to schodíme, tady tohle to jako to. Ten sklep, neboj, hele, to já dám dohromady. To byl sklep pod zemí, prostě zarostlej trávou, takový kopeček. O, počkej, ne, musíš, ne, počkej, ale musíš říct, že vždycky, když jsme tam přijeli, tak vy jste se sešli u toho sklepa a řekli jste, to padá. A pak jsme šli. No vůbec, a když jsme tam byli, když jsme tam byli po pátý a vy jste řekli, to padá, jsem řekl, já to opravím. Ale já jsem nechtěla. My jsme s mámou byli dohodnutí, že po tobě to vůbec nebudeme chtít. Ne, vy jste to po mně nechtěli. Jenom jsme ti to řekli. Jenom jste ale to říkali. Ale on řekl, neboj, pojď sem, to já udělám tohleto. No. A teďka najednou zmizel a jeden večer nebyl doma, druhý večer nebyl doma. Tam v dálce v zahradě svítilo takový malý světýlko, jak světluška. A Honza, jak se hrabal v tom kufříku, tak se najednou hrabal prostě v tom sklepě, vyházel ty šutry. Ale neprostě zapomněl si je popsat a nevěděl, co s tím dál. A zmizel prostě v té díře. A vůbec nevěděl, až to potom jsme museli zavolat odborníka. A hlavně vedle toho stál ještě prasečí chlívek. Ano. A ty si říkal, ten sundám. Já jsem říkal, no to nesundáme, to opravíme. On říkal, no to je dobrý, hele. Tady prostě já to podívám se na ty nosní trámy, na ty krovy. Vyskočil na ten prasečí chlívek, vyskočil a prošel se takhle po trámu, na čiže udělal křus. Honza zmizel prostě dole pod prasečím chlívku. Tam byly kopřivy, ale to nebyly kopřivy evropský. To byly masožravky. Ty byli velký jak ale já. Ale my jsme říkali, Honzo, my jsme... Já tam spat a oni, ahoj. Ne, počkej, jaký ahoj? No ty si přece, ne, my jsme ti říkali, neles tam. No to jste, a to jste říkali pořád. A ty si machroval, že to prohlídneš tu nosnost. No, že to občinu. A zaučil si dolů, ale za chvilku vylezlo takový jako divoký podsvinče, to byl ty. A ryl si prostě hlavou v zemi, aby si se jako ochladil. Protože jsi byl úplně rudý a popálený. No já jsem se potřeboval, já byl rozežraný od těch kopřiv, tak jsem se chladil vozem. A oni s maminkou... Jana Krausová. Děkuji, ty jsi hodně. Já jsem to stavila. Já. To je krásné, to je krásné. Vycepovaný ode mě.